Ho, milí přátelé. Vítáme vás u vánoční nalejvárny klubu Rváčům. Mé jméno je Ondřej Koutník a mám radost, že zde mohu přivítat mého kolegu, spolupodcastera Radka Pokorného. Radku, čau. Ahoj, dobrý den, já teda houkat nebudu, to je pro tu mladší generaci. My dneska máme vánoční náladu, vánoční atmosféru. Pro ty, co mají jenom zvukovou stopu, tak máme zde stromeček, nějaký dárky. Já jsem si oblékl vánoční Arnoldův svetr. Značky Lidl, je to na nářadí, které Arnold propagoval. A Radku, na tobě nevidím žádný Santův oblek. Kde jsi ho nechal? Já se musím živit ještě prací, víš, takže já jsem byl pracovat a bohužel mi napsal, že dress code je prostě formal business, tak jsem formal business, no. My si to dneska uděláme, jak už jsem řekl, vánoční, možná trošku i bilanční. Blíží se konec roku, tak by bylo fajn ohlédnout se za tím končícím rokem a zkusit si třeba říct, co nás čeká v tom příštím. Ale na začátku ještě tady máme ty dárky, tak můžeš rozbalovat a říct, jak tě vypekla Česká pošta. Ne, neháš to na Českou poštu, já jsem ti chtěl přinést od Boba Woodwarda War, který teď čtu a je to fakt mimořádná knížka, tak jsem hledal, protože to u nás nevyšlo, zatím je to jenom v angličtině a jeden portál tvrdil, že to má skladem, tak jsem to objednal a samozřejmě neměl to skladem ani on, takže mi zase přišel mail, že musím pár dnů počkat, takže dárek dostaneš. No druhá varianta je, že jsem zlobil. Tak to si řeš doma, jo, to prostě, jestli jsi zlobil, tak to jako já řešit jakoby neumím. Tak Radek rozbaluje. Ondřej, jako... Co z toho vylezlo? Díky moc, čipové války. Teď to můžeš ukázat na kameru. Takže vám to ukážu. Myslím, že s Ondrou bude časem jako ještě veselej. No. Takže díky. No počkej, ale to ještě trošku můžeme probrat, ty čipové války, protože si myslím, že zrovna ten příští rok to bude téma, které bude rezonovat. Jo, jako můžeme to trochu probrat, ale co se vlastně bude dít, podle mě nikdo neví. Já se obávám, že to neví ani většina účastníků. Tak. A druhá je, trošku reklamy. Ondřejová žena, Kateřina Surmanová, vydala další knihu 3 sekery, takže to prostě určitě... s tím se pojí poděkování, protože Katka ti děkuje za to, jak jsi přijal i studenty na škole, kde učí, takže... Mimochodem to bylo zase, já vždycky, když my sponzorujeme náš studentský spolek v Cambridge a vždycky, když tam jedu na setkání s těma studentama, tak mám dobrou náladu další měsíc. Protože ty lidi jsou skvělí a ty 2, co přišli ze školy, kde učí tvoje žena, byly jaký úžasný. Teda mimochodem jedna z nich dokonce je původně z nějaké migrantské rodiny, myslím někde z Balkánu a jednak chytrá, jednak hezká holka, takže to bylo hrozně příjemný, no. No, vyřídím, díky. Já ještě k tomu musím vyřídit dovětek, že Katka jakožto mluvince beletrie, tak říkala, ať si přečtem taky něco hezkýho a nejenom furt nějaký fakta a data. Tak já ti dodám, až mi to přijde, tu válku. Mimochodem, kdo je schopen číst anglicky, tak vřele doporučuju, aby investoval, i když on to určitě vyjde do budoucnosti česky, je to rok, nebo jsou to 4 roky prezidenta Bidena, hlavně zaměřené na válku na Ukrajině, ale dozvíte se tam, a je teda šokující, že nějaký novinář je schopen získat takovou míru důvěry od nejvyšších představitelů administrativy jako ten Woodward. Jo. Tam jsou informace o tom, co americká rozvědka dokázala zjistit 3/4 roku předtím, než Rusové zaútočili na Ukrajinu. Ukazuje tam, jak jim nevěřili, jak nevěřili Bidenovi, jak nevěřili viceprezidence. Je to fascinující text, vřele doporučuju. Díky moc, já se na to fakt těším. Doufám, že to přijde teda, jo. Bych ještě nelítal do Londýna to dokoupit, jo. Mě by tam ale zajímalo ještě u toho Woodwarda, jakým směrem, nebo co ti ta knížka třeba řekla, ty už si četl? Já mám přečtených 46%, protože jsem si ji stáhl do Kindlu, takže to vím přesně, takže nemám ještě celou, ale teď jsem
v létě 2023. No a z toho, co jsi přečet, tak kdybys měl odhadovat, co se stane příští rok na frontě, i podle toho, co diplomaticky se odvíjelo před tou válkou. To se tam vůbec nedá takhle odhadnout. Jo. Já teď zrovna jsem v pasáži, kdy Američani v létě 2023 zjistili, že Ukrajinci použijí několikanásobně víc dělostřelecké munice, než je schopen Západ vlastně vyrobit, protože, a to je ten problém, na Ukrajině se válčí tak, jak moderní armády už neválčí. To znamená, proto nejsou ty kapacity. No a teď tam jako řeší, co s tím, no a Pentagon vlastně říká, jediný, čeho máme dost, je kazetová munice. A ten poradce Bidena pro otázky národní bezpečnosti Sullivan říká, jako já budu obhajovat použití kazetové munice, proboha, kam jsem to dostal. A nakonec zjistili, že nic jiného jim nezbývá, takže zrovna čtu pasáž, jak rozhodují o dodávání kazetové munice ukrajinské armádě, ukrajinskému dělostřelectvu. Odhadnout, jako, co se bude dít další rok, z toho nejde. Ale co je úžasný, a hrozně mě zajímalo, kdo byly ty zdroje, že byli ochotní je takhle se rozkrejit, že to věděli. Opravdu ta hloubka informovanosti, a nebylo to o tom, oni to odhadli, že Rusové zaútočili, oni evidentně disponovali pravotřídníma zpravodajskými informacemi, a podle mě výkon CIA v této věci je monumentální. No, těším se na to. Já si vzpomínám, když jsem v novinách začínal, tak já jsem se jako prvním kauzám věnoval financování Nové strany Jiřího Paroubka. A on tehdy měl web Vaše věc, nebo jak se to jmenovalo. Ano, to má furt. Ten jeho blog. A já si vzpomínám, že já jsem rozkryl, že v podstatě část financí, ta jeho nová strana Lev, nebo jak se to jmenovalo, dostávala od různých pražských politických podnikatelů. A když vyšel asi 3. článek, tak on věnoval na svém blogu jeden článek mně, a já jsem tehdy psal pro server Česká pozice. A on tehdy ten titulek zněl Bob Woodward České pozice. A úplně mě tam jako disfamoval jedno za druhým, ale bylo to tehdy, si vzpomínám, že pak ještě další asi 2-3 články mě věnované, a pak se to teda potvrdilo, že všechny ty problematické finance, které tam tekly. Já nevím, jestli existuje v Čechách novinář, který má jenom řádově takovou důvěru jako představitelů státu nebo bezpečnostních složek, jako ten Woodward. To je fakt fascinující. To prostě uvidíš, to by mě vůbec nenapadlo, že je možný. Jo, a nejde jenom o tu Ukrajinu, že jo, tam jako spousta věcí ohledně jeho syna. Jo, a mimochodem on to páruje s Trumpem, to znamená, vždycky jsou tam pasáže o Trumpovi, o jejich debatech s Trumpem. Mimochodem začíná to tím, jak udělal rozhovor s Trumpem v 90. letech, pak ho ztratil, a jak začal jakoby kandidovat na prezidenta, tak ho šli hledat v nějakém archivu a našli ho tam. Jo. Fakt je to vynikající knížka, doporučuju. Absolutní respekt, v jak vysokém věku je schopen takovéhle jako poctivé, detailní práce. Je to vidět, že to vysaje k neuvěřitelného úsilí. Jestli se můžu ještě zastavit u té knížky Darovanému koni na zuby nekopky. No. Ale ty čipové války, já si myslím, že to bude téma, které bude rezonovat v příštích letech, určitě i v tom příštím roce. Jak ty to vidíš? Já moc se do toho nechci pouštět. Jo. Já bych rád, abychom my tady jako méně spekulovali a více věděli. A samozřejmě jako čipy, jako něco, co svým výkonem definuje výkon řady zařízení, jsou jako zásadní a důležité. Ale jak to vlastně ta politika příští rok bude se k tomu stavět, to je podle mě neodhadnutelné. Já třeba nejsem takový pesimista ve vztahu k Německu. Já myslím, že Německo se stane i v této oblasti jako lídrem Evropy. Ale co bude dělat Amerika? Jaké budou reálné vztahy s Čínou? Mimochodem, včera se objevil text, který já jsem nestihl jako dočíst, ale stanovisko nějakého výboru kongresu, který tvrdí, že snažil jsem se zvědět, jestli to není fake, ale vypadá to, že ne. Že vlastně covid vznikl tak, že americká vláda nebo Amerika platila v Číně nějakou laboratoř na zkoumání těchto virů a tam to uteklo. Jo, to znamená, jestli je to pravda, tak to jakoby lítá Čína i Američani dohromady. Jo. A to znamená, ten svět biznisu a všech těchto věcí je mnohem propojenější, než jakoby kdo si umí představit. Jo. To znamená, jaký bude reálný výsledek Trumpovy politiky vůči Číně. Jo, nebo
mám kamaráda, který má restauraci v Coloradu a ten mi říká, že mu přišel e-mail od jejich organizace a ta psala, že 82% amerických dělníků, co pracují na amerických polích, jsou nelegální migranti, že si je fakt budou ve velkým vyhošťovat, takže prostě strašně vyskočí ceny potravin. Jo. To znamená, tady v těch statementech, na kterých se vyhrávaly volby, je tolik potom prakticky komplikovaných věcí, že jako knížku si rád přečtu, ale spekulovat o tom, co bude příští rok, se mi nechce. Tam rozebírali jsme to tady v minulé nalejvárně, nebo v jedné z minulých nalejváren. Klíčové bude, jestli Trump dodrží ten slib, že vlastně utne ty různé dotace a podpory, což je právě věc, kam Bidenova administrativa nasměřovala docela dost projektů, takže i směrem k tomuto internímu, nebo k této interní záležitosti, to asi bude zajímavý sledovat. Si to neumím představit. Jako on bude samozřejmě muset něco předvíst. Asi ten pokus kolem té migrace asi nepochybně nastane, protože ale nevím, jo, pojďme opravdu. Ještě možná jedna věc, poslední čipová věc, která se týká Česka. Tak nejsi zklamaný, protože těch slibů, kolik tady bude stát továren, co všechno se tady bude vyrábět, tak zatím to vypadá, že mluvíme jenom o Oncemi v Rožnově. Nečekal jsi od toho víc? Moc nečekal. Jako my máme prostě už dneska obrovský problém v pracovní síle. A každý, kdo si udělá analýzu, tak přemýšlí, jestli tady něco vlastně postavit, protože tam nebude někdo pracovat. A jestli chtějí někud vozit agenturní dělníky, tak to můžou rovnou postavit v té zemi, ve které ty lidi jsou. Jako proč sem vozit Poláky, když si to můžu postavit v Polsku. Jo, ten problém s pracovní silou nás bude dál a dál jako brzdit. A my můžeme samozřejmě některé věci se dají nahradit postupnou robotizací, ale ve finále v těch službách jakoby to nedokážeš, to znamená, mě to nepřekvapuje. Podle mě, když někdo za mořem chce někam investovat a udělá si analýzu našeho pracovního trhu, tak zjistí, že máme strašný problém a ten problém se bude strašně prohlubovat. Jo. Takže mě to nepřekvapuje. Jedna ještě aktuální věc k tomu, pokud jsme tady mluvili o tom asijském regionu, tak Jižní Korea, kde události posledních hodin a dnů byly dost divoké, v podstatě pokus v přímém přenosu, pokus o převrat. Nás to může zajímat z hlediska toho, že jihokorejská firma KHMP, úzce navázaná na stát, zde chce stavět, nebo zde vyhrála vlastně výběrové řízení na stavbu 2 bloků v Dukovanech. Je to podle tebe závažná zpráva, to, co se děje v Soulu? Tak pro mě je nejvíc závažná zpráva, že den předtím jsme nevěděli, že v Koreji jakýkoliv vůbec problém. Když si to dneska čteš zpátky, tak ty spory mezi prezidentem, který mimochodem Koreje funguje trošku jako americký systém, to znamená vláda je de facto volena volbou kandidaturou prezidenta, volbou prezidenta a parlament je separovaný, to znamená, parlament nedává důvěru prezidentovi, to znamená, nebo nedává důvěru vládě. To znamená, mě nejvíc překvapilo, že jsme vůbec nevěděli, že jsou takové problémy. Dneska, když se člověk trošku o tom přečetl, tak pochopil, že prezidentová strana na podzim prohrála volby, to znamená, najednou došlo, jakoby to je takový to, jak bývá v Americe, soužití prostě demokratického prezidenta s republikánským kongresem a naopak. To znamená, jaký si smysl to má. No, on to takový převrat, nepřevrat. Že? On jako vyhlásil výjimečný stav. Ten výjimečný stav musí potvrdit parlament. Že? Takže do parlamentu přišli policajti a vojáci. Parlament si odhlasoval, že to ruší ten výjimečný stav a prezident ho zrušil. Že? Jo? Takže to byl takový zvláštní. Vánoční žertík. Pro něho to bude mít samozřejmě asi těžké důsledky, protože tam téměř všichni prezidenti skončili v kriminále docela na dlouhé roky. Ale co se týká Dukovan a tak dále, tak prostě výběrovým řízení ta firma byla nejlepší. Těžko mohl jako rozhodnout jinak, a co bude dál, uvidíme. No, tam je i zajímavé politicky to, že opozice, ta stávající, která v podstatě teď tedy zabránila tomu převratu nebo odmítla to stanné právo, tak se stavila kriticky k tomuhle tendru. Ona se nestavila kriticky úplně k tendru, ona se stavěla kriticky k fungování té firmy, tvrdí, že je zadlužená a podobně. Na druhé straně, pokud ta firma má existovat, potřebuje zakázky.
To znamená, buď ji zrušej, a nebo ji podpoří, ať je tam jakákoliv vláda. Jo. To znamená, já bych jako počkal. Pro nás, a to se týká zdaleka nejenom Jižní Koreje, je to taková ukázka, že my víme, že v nějaké bavorské vesnici, kde chtěli postavit dům pro uprchlíky, tak tam se to vesničanům nelíbilo, to víme do detailů. Ale co se děje prostě pořádně v Koreji, co se děje pořádně v Číně, nebo co se děje pořádně ve finále i v těch Spojených státech, vlastně moc nevíme. A já chápu, že ty média to možná nereflektují, protože to nikoho jako obyvatel moc nezajímá, nejsou to clickbaity a podobně, ale je to strašná škoda, strašná chyba a vrhá nás to stále níž a níž. Tímhletím se můžeme dostat k tomu následujícímu roku 2025, protože téma tendru uzavření smlouvy mezi KHNP a ČEZem bude v podstatě tématem prvních 3 měsíců. Co dalšího očekáváš od příštího roku v rámci politiky a biznesu? Tak budou klíčové volby, překvapivě ne v Čechách, to si myslím, že jako většině světa je jedno, ale budou v Německu, to si myslím. A jsem zvědavý, jak to tam dopadne, jo? Protože my jsme tady už stávajícího premiéra nebo kancléře odepsali, jako uvidíme. Jo? Já myslím, že Němci uvažují hodně jinak, než si myslíme. Další problém v Německu, a o tom jsme si tady před rokem, když jsme začínali, nebo před půl rokem, když jsme začínali, povídali, a ty víš, že o tom mluvím už roky, a to je samozřejmě obrovské problémy německého automotivu, které se budou muset nějakým způsobem jakoby řešit. Já moc nevěřím ve schopnost vlád v tom tím firmám pomoci, protože to není o tom tam nalejt peníze a ještě dalšího půl roku se tvářit, že se nic neděje. To je o schopnosti vyrábět konkurenceschopné produkty. A auto je tak komplexní a speciálně elektroauto je, já jsem vždycky říkal, elektroauto je pojízdný notebook. To je úplně něco jiného, to musíš začít stavět úplně od začátku. Takže myslím si, že Německo bude jakoby řešit budoucnost automotivu, což jako zase není takový drama pro ně jako pro nás, protože pokud vím, tak je to necelých 5% HDP, u nás je to asi 14, Slováci 19. Ale rozhodně to důležité bude a rozhodně to bude téma v těch volbách. Takže to já vidím v Evropě jako nejzásadnější. Druhý problém v Evropě je samozřejmě francouzská vláda, kde sice je nějaká relativně ještě smysluplná vláda. Všimni si mimochodem, kdykoliv hrozí, že vládu převezme Marine Le Pen, tak se začnou haroutit prostě kurzy francouzských státních dluhopisů, protože čekalo by se od pravice, že bude rozpočtově úspornější, ale tam je to přesně naopak. To znamená, to už je skutečně souboj jakoby zbytku normálního světa, byť často problematického, s populismem. Takže to je jakoby další problém, který vidím. No a třetí problém, který se nás zásadně dotkne, tak to je jakoby nepochybně příští rok se nějak rozhodne, vyřeší válka na Ukrajině, protože 3 roky už to bude v únoru. No, ale hlavně podle mě oběma těm státům prostě dochází síly. Že jo? Ukrajincům podle mě hlavně lidské, protože ten stát je menší. Rusové jsou na tom podle mě velmi zle ekonomicky, i když to tak jako možná nevypadá, ale jenom když se podíváš na hospodářské výsledky těch 2 firm, které živily ruský rozpočet, tak prostě to jsou všechno firmy ve ztrátách. Rubl je na tom velmi špatně z hlediska ruské inflace, kurzu a tak dále. To znamená, podle mě příští rok se to nějakým způsobem jako vyřeší. A teď jde otázka, co ten prostě Trump a tahle Sparta provede, a pokud by to Rusko se z toho dostalo, protože Putin nepochybně nechtěl 3letou válku, ten předpokládal. A mimochodem v té knížce to taky si přečteš, že tam ty jednotky, co útočily na Kyjev, tak to jsou mimochodem úplně neuvěřitelné jako historky. Jednak měli v batozích parádní uniformy, protože očekávali, že za 3 dny budou v Kyjevě mít jakoby marš. A druhá věc je, že jak si telefonovali z Moskvy, tak se objednávali místa v restauracích na oslavné večeře.
Takže normálně jako Rusové měli v Kyjevě rezervované stoly, salonky v restauracích, kde předpokládají, že za 2 dny vyženou a zabijou Zelenskýho, nebo uteče. Mimochodem taky tam píší, jak chystali Američani, že Zelenskýho vyzvednou a odvezou ho prostě, aby přežil, a nabízeli mu někde v Polsku, aby vytvořil exilovou vládu. Jo, je tam opravdu spousta takových postřehů. Mimochodem, nikdo jim to nechtěl věřit. Dokonce ani Zelenskyj nechtěl věřit Bidenovi a Harris, že k tomu útoku dojde. A Němci byli tak daleko, že tomu nevěřili, že v den zahájení té války byl šéf německé rozvědky v Kyjevě a pak už nemohl odletět, tak ho museli odvízt autem, že jo, protože aby ho nesestřelili. No, to znamená, to je další zásadní téma, jak to dopadne. Jestli to dopadne tak, že Rus bude mít pocit, že jakoby, to neskončilo ostudou, no vyhrát, to si myslit už nebudou, ale že to neskončilo ostudou, protože pak samozřejmě hrozí, že za pár let by se mohli ještě zpamatovat. No. Takže to vidím důležitý. No. A samozřejmě celý problém Ameriky, kde prostě uvidíme, jestli senátem projdou některé ty nejšílenější kandidatury, které ten Trump přednáší, ale z té Ameriky mám obavu. Já si myslím, že ta destabilizace toho státu povede k oslabení vlivu na světě a Bůh ví, co to bude znamenat dál. A konfrontace Ameriky a Číny dojde k něčemu vyostřenější? Jako nevím. Jo? Prostě Amerika samozřejmě má vůči Číně výhodu, že většina spotřeby americké produkce je lokální. To znamená, Amerika export potřebuje, ale nepotřebuje ho nějak strašně moc. Potřebuje import v řadě oblastí, akorát aby srážela ceny, takže to samozřejmě je. Ale na druhé straně americký státní dluh, který je dneska 33 bilionů dolarů. Mimochodem, Amerika dneska platí na kuponech na dluhopisy víc, než jaké jsou výdaje Pentagonu kompletně na americkou armádu na celém světě. No a ty dluhopisy někdo musí kupovat, že? Jo, aby je prodali. To znamená, oni si taky jakoby navzájem můžou docela škodit. Jo. Ale odhadnout to nedokážu. Ještě než se dostaneme na domácí píseček, tak já jsem schválně zkoušel zadat do Perplexity umělé inteligence, co očekává od příštího roku. Jo. Tak já ti to tady přečtu, protože to je podle předpovědí bulharské věštkyně Baby Vangy. To byl první odkaz, který ta umělá inteligence najela. Takže v roce 2025 by měl nastat významný konflikt v Evropě. Má údajně devastovat populaci kontinentu a měl by odstartovat proces zániku lidstva. Tak to je veselá vyhlídka na rok 2025 podle umělé inteligence. A ještě dodala ekologické změny. Očekávají se také dramatické klimatické změny, které budou mít vliv na globální ekosystémy a hladinu moře. Tam je to asi blíž realitě. Tak já doufám, že to nebude příští rok, ale samozřejmě ten problém s rozpadem golského proudu tady prostě. Mimochodem, to je jedna z věcí. Ono nakonec Trumpa nějak přežijeme, protože Spojené státy jsou de facto konfederace a ta síla těch národních států nebo těch jednotlivých států v rámci Spojených států je obrovská. Mimochodem včera jsem viděl na Twitteru krásný tweet Mirka Zámečníka, který říká, mysleli jsme si, že Amerika utíká v technologiích a v HDP Evropě a není to pravda, je to Kalifornie. Mimochodem Kalifornie je 4. největší ekonomika na světě. A když čteš americké noviny, tak zjistíš, že zahájila konzultace s Coloradem o případném vystoupení ze Spojených států. Jo. To znamená, jakoby tam těch jako zábavných příběhů jako může být hodně. Ale nějak se to vyřeší. Stejně tak se nějak vyřeší nakonec problém s Rusama, protože to je prostě země, která má HDP asi jako 80% Itálie a tak dále. Ale ta změna klimatu, golský proud a všechno kolem, to je něco, co se obávám, že to je ten game changer, který nás může zničit. I když to tady moc nikdo nechce slyšet. Když se tedy podíváme do Česka, tak tam dominovat budou volby příští rok na podzim. Tak vzhledem k tomu, jak si strany a koalice stojí teďka, máš nějaké pocity
Ne, já vůbec nebo ještě to tak dlouhá doba, že se to může celý převrátit, samozřejmě změnit. ano, na druhé straně já vůbec o tom to nechci spekulovat. Já si myslím, že to, o čem bychom se měli bavit, je, že vlastně nevedou se mezi vládou a opozicí s čestnou výjimkou důchodového systému vůbec žádné debaty o těch opravdových problémech, co máme. A já vidím dva základní, často které jsou hodně propojené. A to je vzdělávání, to znamená školství, a to je pracovní síla. To je to, co jsme si říkali tady před chvilkou. To jsou dvě zásadní věci. To se týká vzdělávání, prostě už to uhlí, kterým jsme se začátkem 20. století proslavili, nebo koncem 19. Takovou výhodu energetickou mít nebudeme, takže potřebujeme mít tu výhodu v mozcích. A mimochodem, já když vidím debatu o tom, že bude povinná výuka 2 jazyků, tak se můžu jenom smát, my nejsme schopni ty děcka naučit. Ani tu angličtinu tak, aby se normálně domluvili. Samozřejmě ne děcka z Porgu nebo z Prague British a podobně, ale prostě ta normální škola, jako ty průměrní a podprůměrní žáci odchází a vlastně nedomluví se ani v restauraci. To znamená, to vidím jako první problém, který považuji za jakoby zásadní. A druhý problém je pracovní síla jako taková, která samozřejmě jasně, my tomu dáváme ještě zabrat, že tady není bydlení vyřešený a tak dále. Ale i kdyby bylo, i ty země, které tomu hodně věnují, jako třeba Německo, tak stejně tu porodnost nedokázali obrátit a vlastně využívají to jenom migrací. A v řadě oblastí jakoby té pracovní síly vlastně už v řadě oblastí pracují ty migranti, víc než 50% jsou migranti. Mimochodem, počkej u nás, až skončí válka na Ukrajině, půlka Ukrajinců se vrátí, jak se nám sesype třeba stavebnictví. Jo, a to jsou dva problémy, které by měly být politickými tématy. Výsledek je, že tady jsou lidi voleni, protože bojují proti migrantům, což je jediný, co nás může zachránit, ať se to někomu líbí nebo nelíbí. A ve školství jsme v situaci, kdy prostě vláda změnila financování základních škol, respektive první až 5. třídy, různých těch školníků a tak dále. A ve skutečnosti to není promítnutý do zákonů, takže si může stát, že jako v září tady bude měsíc před volbami spor o to, kdo bude platit školníky prostě na základních školách. Jo. A to je jenom jako drobná ukázka, že tady vedeme debaty o věcech, které jsou vlastně úplně jako nedůležité, ale to, co je pro budoucnost úplně fatální, vlastně není ani předmětem politického sporu a vlastně to nikoho nezajímá. Mimochodem, absenci klíčových strukturálních reform zmiňuje i pracovní skupina NERVu, která se uplynulý půl rok zabývala otázkou přijetí eura. A mě to teda úplně vytočilo, když oni vypracovali nějaké rezumé, co je potřeba udělat pro to, abychom mohli vstoupit do toho mechanismu RM2. Byla to z mýho pohledu vyvážená analýza, která vlastně zmiňovala možná rizika, která vlastně označila za nízká, co se týká přijetí eura. No a pak se to dostalo na vládu a tam původně to vypadalo, že to vláda ani neprojedná, pak tedy se to podařilo aspoň projednat, no ale asi 9:7 to bylo odmítnuté. Takže zase po těch 4 letech zase jsme na místě. Ale Ondro, jako já se těm politikům nedivím, protože prostě to euro má 20% podporu. Já vím, že hodně proto, že ty lidi před tím eurem nesmyslně straší už prostě desítky let. Ale kdyby se ukázalo, že to bylo na vládě, neprošlo to a 80% lidí by se vzbouřilo, tak by se chovali jinak. Jo, a to se týká jakoby všeho ostatního. Jako těm rodičům vlastně nevadí, že ty děcka jim chodí ze školy a neumí pořádně anglicky. Protože jinak by to bylo téma a to téma by prostě měnilo volby. Ale tady mění volby prostě blbosti. Ale to by přece měl být i úkol těch politiků, tu komunikaci nebo tu propagaci toho tématu nějak to jo, víc. jenomže já jsem to zažíval, když tam byl Bohuslav Sobotka, prostě když ty lidi na to neslyší, tak je to akorát zničí. Jo, prostě, když on se postavil Zemanově demagogii v oblasti migrace, která už tehdy byla jasná, že se bez ní nehneme z hlediska pracovní síly,
Tak jaký byl výsledek? Dostal 7%. Jako odjeď do Londýna. Najdi mi tam někoho na letišti, kdo tam uklízí, kdo tam v salonku nosí jídlo. Jako kdo je bílej? Nikdo takovej není. Kdyby oni samozřejmě Brexit byl jak na ně nejsou zvyklí, o polským mentalitérovi. Mimochodem, tím, jak Britové vystoupili z Evropské unie a odešli ty bílí, jakoby migranti, jako třeba Poláci a tak dále, tak tam se třeba zastavili domovy důchodců, protože tam ta nemocnice mají obrovský problém a podobně. To znamená, já se těm našim politikům jako nedivím. Částečně si to způsobili možná tou demagogií, ale podstatně je, že ti lidi na to slyšejí a že nedokážou pochopit, co je pro ně důležité. A dneska už je to i v médiích, protože vlastně kromě Seznamu Zprávy už nenajdeš dneska velký médium, které by jako bylo v tomto pozitivní. Prostě já jsem říkal ten příklad, náhodou viděl, jak nějaký bavorský vesnici chtěli postavit nějaký domov pro migranty a nějaký místní s tím měli problém. Obrovský téma na Novinkách. Jo? Mimochodem v zemi, v Čechách, kde nedávno hlasovali v nějaké vesnici o domově důchodců a odmítli, aby se děti náhodou nedívali na starý lidi. To znamená, tohle, jakoby já se těm politikům nedivím, protože ty lidi to nechtějí taky. A nejsou dost chytrý, aby si uvědomili, jak jim to zpětně jakoby zničí životy, kariéry a budoucnost. Jako tomu rozumím, no, akorát jsou toho spoluviníci. Možná jo, tak jako podle mě Petr Fiala a tyhle lidi ne, ale zdědili prostě nějakou atmosféru zemí, zdědili i nějakou stranu, no a teď se snaží jenom přežít. Co se týká výsledku sněmovních voleb, nebudem si hrát na bulharskou věštkyni Babu Vangu, ale jedna zajímavá věc, která se odehrála teďka před pár dny. Andrej Babiš se zbavuje svěřenského fondu. Znamená to něco politicky? Znamená to, že to chce prodat? Vůbec nedokážu odhadnout. Já už jsem panem Babišem už docela dlouho nejsem v kontaktu. Nedokážu vůbec odhadnout, co to má jakoby znamenat. Jediná věc je, čemu nevěřím, že nechce být premiér. Jo, že by to měl být, jak jsem viděl, jednou ze spekulací, nebo možná to snad říkal dokonce Marek Benda, že to jako signál, že vlastně nemůže být premiér. Tomu já prostě nevěřím. Nevěřím, že Andrej Babiš, pokud ve volbách to dopadne tak, že bude schopen sestavit vládu, že bude prostě sedět prostě někde v průhodnicích a napjatě čekat, co se na té vládě zrovna usnesou, jakoby pod vedením Karla Havlíčka nebo případně paní Schillerový. Tomu prostě nevěřím. Já myslím, že on chce být u toho tak, aby mohl online rozhodovat a proto prostě má nějaký záměr, jaký má, nevím, ale nevěřím tomu, že nechce být premiér. Už teďka v zákulisí lítají různý spekulace, ať už se to týká zdraví, nebo právě, že by do vlády nešel a vytáhl tam za sebe Havlíčka nebo Schillerovou, nebo právě, že to rozprodává, aby už se nemohlo říkat Babišův Agrofert. Já teda moc nevěřím, jak ta firma vypadá strukturálně, že se dá tak snadno rozprodat. Jo. Já si myslím, že to není tak jednoduché. Můžou z toho něco prodat, jakoby, jo, podle mě celá budoucnost třeba chemie, agrochemie je sporná, protože to je jeden z těch menšího množství oborů, kde skutečně ceny energií jako hrají významnou roli. Ale jako představa, že prostě začne rozprodat Agrofert, to už budu mrtvý i já, jakoby, než to rozprodají, protože to je velmi komplikovaná struktura, často navázaná na sebe a tomu nevěřím. Máme končící rok 2024. Bude to rok, který se ti zapíše do paměti něčím konkrétním, něčím významným, ať už... Se mě zeptej příští rok v tuto dobu, jo, ale jako doufám, že ne, že jo, Číňani říkali vždycky nechtějte žít v zajímavých časech. Jo, to ještě pak jsem viděl na jednom baráku ceduli, v tomto domě se nikdy nic nestalo a prosím Boha, aby to tak bylo i nadále. Jako. Takže já samozřejmě budu rád, když se nebude nic zásadního dít, protože, a to je jedna z věcí, co si my málo uvědomujeme, a to platí i o Spojených státech, není krásnějšího místa pro život, než je Evropa. To jeden můj kamarád, který obchoduje s agrochemií po světě,
tak říká, když přijedeš do Evropy, tak si vyhrá v loterii, když skončit pod mostem, protože když onemocníš, tak tě odvezou do nemocnice, vyléčí tě, pak tě někde umístí, dají ti najíst a přikrajou tě dekou. Jo. A životní úroveň a kvalita života v Evropě je monumentální. To se nedá s ničím srovnat. Ano, třeba ve Spojených státech jsou města nebo části Spojených států, kde je to podobně. Já znám jedno město v Coloradu, kde prostě děti mají placení snídaně i obědy, kde je veřejná doprava zadarmo a tak dále. Ale standard to není a ta Evropa v tomto je mnohem dál. No a nesmíme zapomenout na jednu úplně zásadní a klíčovou událost letošního roku. Ano. Konec dubna. Ano, založili podcast. Já jsem čekal, kdy s tím přijdeš, tak já myslím, že by se společnost obešla i bez toho, ale mě to baví, což jakoby spousta lidí moc nechápala, proč já jsem se do toho zamotal, tak jako někdo si koupí motorku, že jo, jakoby v nějakém věku někdo to tak, já jsem kejvnul na tvůj podcast. No a jenom pár čísel, jo, protože my jsme zvládli vlastně za nějakých 7 měsíců, tak já jsem se na to koukal celkem 30 dílů, takže to vychází zhruba každý týden nějaký díl, takže už jsme toho do našich diváků a posluchačů nasypali docela dost. Myslím, že hosty, které jsme tady měli, tak to byla skvělá sestava, pestrá paleta. Měli jsme tady expremiéra, měli jsme tady několik miliardářů, měli jsme tady šéfa Karlovarského festivalu, šéfa Slávě. Ještě nás čekají nějaké letošní rozhovory s významnými podnikateli. A ještě jsem koukal, jaký jsou čísla, tak když už tady máme tu chvilku propagace, tak třeba na YouTube jsme oslovili nebo zasáhli 665 000 lidí, což není vůbec špatný. Na Spotify a Apple Music nás poslouchali lidé v množství 23 800 hodin. Tak to je jenom pár čísel a myslím, že můžeme slíbit v příštím roce, že budeme v podobném tempu vysílat. Myslím, že i ty volby si to žádají, abychom se pravidelně vyjadřovali nebo rozebírali témata a šli pod povrch toho, co se děje. Přiznám se, že mě těší, že málo spekulujeme a více snažíme mluvit o věcech, které víme. Protože řada podcastů, které jsou i úspěšné poslechovosti, má větší tendenci si k tomu věci přidávat. Já to každému přeju, nikomu to nevyčítám, ale já vím, že politické spekulace dokáží často velmi otrávit život a jsem rád, že my se k tomu nepřidáváme. To byl i náš základní cíl, abychom nestříleli do éteru nesmysly a v úzovkách je nehonili slávu. Myslím, že i řada informací, které jsme tady zmínili, nebo myšlenek se následně udála, takže já z tohohle mám radost a myslím, že i v tom příštím roce to bude o to důležitější, protože politicky to bude velice dynamické, emočně vypjaté, takže myslím, že diváci se můžou a posluchači spolehnout na to, že do nich nebudeme ládovat blbosti. Česká republika skutečně, a já myslím, že to v podstatě není možné, ale bylo to nezbytné, by si měla uvědomit, že v nejbližších letech se rozhodne o tom, jestli bude přežívat nebo jestli bude se rozvíjet. A zatím jsme neudělali s čestnou výjimkou, a to můžou se Fialovi smát, jak chtějí, ale aspoň něco udělal s těma důchodama, což je obrovský fiskální náklad. A dneska už nic jiného, než vlastně prodlužování věku odchodu do důchodu s tím neumíš udělat. Tak aspoň tady hodili do toho vidle. A doufám, že kdyby došlo k výměně vlády, že nenapadne nikoho to zase někam jako vracet, protože my ještě pár let můžeme jet na to, že máme furt ještě relativně nízký dluh, ale to tempo je monumentální. A tím, že nemáme euro, tak ten trest těch trhů může být drastivý. Mimochodem, Řekové vlastně přežili jenom proto, že měli euro. Protože sice se jim rozklížil veřejný dluh, ale ty úspory lidí byly pořád v eurech. Kdyby to měli dál v drachmách, tak z toho byly bezcenný papíry a ty lidi by fakt umřeli hlady.
Tak si držme palce do příštího roku. A Radku, díky moc. Díky, že jsme se tedy do toho mohli společně pustit. Já se těším na spolupráci i v dalším roce. A našim posluchačům a divákům popřejeme do nového roku hlavně zdraví. Opatrujte se a budeme se nadále rádi ucházet o vaši přízeň. Co je možné a kolik času jste schopni vyšetřit, věnujte rodině, dětem, protože všechno ostatní je vypůjčené, jenom tohle dává smysl. Mějte se pěkně a úspěšný rok. Nashledanou. Vše dobré, nashledanou.